Já jsem Filip Štafa a řeknu vám něco o hackování Wi-Fi. Je super, že tady teďka několik lidí odpadlo, protože to, to možná bude díl než na 10 minut, takže těch 25 minut, co na mě vychází, by mohla být tak akorát. Já se teda živím jako... Já se živím jako software developer, ale k tomuhle tomu jsem se dostal, protože jezdím na festival Fantazie a tam jsou vždycky Wi-Fi přetížený, ale nějaký jsou tam nepoužívaný. Tak jsem si říkal každý rok, už asi 5 let, že bych se mohl naučit je hackovat a získat na ně přístup, ale to už mě to fakt vytočilo, tak jsem se trochu podíval na to, jak Wi-Fi funguje a jak se dá hackovat. Tak, co je Wi-Fi? Je to bezdrátová komunikace. Je to, funguje na bezlicenčním pásmu 2,4 GHz a 5 GHz. A je tam nějaký standard IE 802.11, tím, že jsou tam potom různé revize, které říkají, jak přesně ta komunikace funguje. Tak, většina komunikace, co se týká OSI modelu, funguje na druhé úrovni a většina hacků funguje právě na úrovni, kde se pracuje s MAC adresama, kde nemáte IP adresy ani nic podobného. Tak, základní problém Wi-Fi oproti klasickému třeba Ethernetu je ten, že to šíříte normálně ve vzduchu, to znamená, každý to může odposlouchávat. Taková základní bezpečnost, že tam lidi nepustíte, není úplně praktická. Hleda, že byste měli nějaký barák uprostřed velkého pozemku a nikoho tam nepustili, pak to možná bude fungovat, ale v praxi tak nefunguje, takže musíte počítat s tím, že vaší Wi-Fi bude schopný kdokoliv bude schopný vidět, co si tam posíláte. A další problém je, že jsou tam tzv. Management framey, které slouží k dohadování, jestli se třeba k té Wi-Fi připojíte, odpojíte a podobně, a ty je možný fejkovat. Takže teoreticky bych tady mohl teďka spustit nějaký program a všechny bych odpojil od Wi-Fi. To, jak dneska nefungovala, tak s tím jsem neměl nic společného. Ale je to velice jednoduchý a vlastně nepotřebujete vůbec nic a jste schopni jakoukoliv Wi-Fi takhle zlikvidovat. Tomu se říká de-authentication attack a potom se to používá při většině útoku, když potřebujete, aby se klient znova připojil, abyste získali nějaké informace. Tak, když sledujete komunikaci na Wi-Fi síti, tak co vidíte, jsou všechny MAC adresy všech access pointů a který klienti jsou k ním připojený. A potom ještě vidíte všechny klienty, všechny zařízení, co mají zapnutou Wi-Fi. To znamená, když máte na mobilu zapnutou Wi-Fi, tak já budu schopný vidět, že tady jste. Funguje to vlastně kvůli tomu, že existují takzvané věci jako aktivní a pasivní skenování, který slouží k tomu, aby zařízení zjistili, že se tam nějaká Wi-Fi nachází a že se k ním můžou připojit. Pasivní skenování funguje tak, že Wi-Fi posílá nějaký signál a klienti ho zachytějí a zjistí, aha, je tady Wi-Fi Hotel Luna. Aktivní skenování funguje tak, že zařízení řekne, abych se chtěl k někomu připojit, řekněte mi, kdo tady je. A Wi-Fi sítě potom mu řeknou, jo, tady je Hotel Luna Premium a podobně. Tomu se říká probe requesty. A je možný díky tomu teoreticky sledovat klienty, protože klienti tam posílají svoji MAC adresu. To znamená, je to efektivní, je to samé, jako kdybyste chodili s nějakým zařízením, který každých pár sekund bude posílat, ahoj, já jsem nějaký unikátní číslo. Tak, co existuje, je MAC address randomization, to znamená, že ty MAC adresy nejsou ty vaše skutečné, ale že to je nějaká náhodná. První s tím přišel Apple v iOS 8. A v iOS 10 se to vylepšili tak, že sice ta adresa je randomizovaná, ale vedle toho tam posílají ještě nějakou unikátní informaci, která je konstantní, takže to je trochu na houby. Jo. Byl nějaký výzkum od amerického nějakého námořního úřadu nebo něčeho podobného, kde došli k tomu, že jsou schopni stejně, i když jsou adresy randomizované, tak kvůli různým chybám v protokolu jsou schopni stejně sledovat lidi, jak se pohybují. Takže tohle to slouží třeba k tomu, že jste schopni, když máte dostatek zařízení, sledovat, kdo se kde nachází. S určitou přesností. Tak, proč Wi-Fi hackovat? Já jsem teda měl takový ty nejméně nebezpečný úmysl, a to je internet zadarmo. Jsou to ale horší možnosti. Přístup do intranetu ve chvíli, kdy máte intranet a počítáte s tím, že je bezpečný, tak tohle je jeden ze způsobů, jak se tam dostat a způsobit velký problémy. Odposlouchání komunikace, to znamená vidět, kdo se dívá na Pornhub. A potom man in the middle, což je takový zlatý grál veškerých hacků, to znamená, že se dostanete mezi klienta a zbytek světa a cokoliv, co klient dělá, jde přes vás. S tímto dost často funguje SSL stripping. Tady teďka Pepa mluvil trochu o TLSku, SSLku a pokud stránky nemají zapnutý nějaký speciální čekování, tak můžete většinu stránek degradovat na HTTP a klient se to vlastně vůbec nedozví, pokud se nepodívá vyloženě do prohlížeče nebo pokud se nekontroluje ten address bar.
Tak, co potřebujete na hackování? Potřebujete nějakou Wi-Fi kartu, která se může přesnout do monitor modu. Monitor mod znamená, že jste schopni poslouchat všechny pakety, které chodí, nejenom pakety, které jsou cílené na vaši MAC adresu. A ideálně nějaký Linux. Doporučuji asi Kali, ten má většinu nástrojů, co jsou potřeba. Takový nejjednodušší způsob, jak hackovat, je aplikace Wi-Fi, kterou spustíte, ona vám ukáže Wi-Fi, které tady jsou, klienty, jaký jsou připojený, tady jsou nějaké informace o tom, jak je to silný, jaký tam je šifrování, nějaké další informace, co jsou zajímavé. A vy se tady vyberete, jaký sítě chcete nahackovat a ono to spustí jakoby postupně a pokusí se to nahackovat. A většinou to funguje dobře. Pokud jsou tam nějaké problémy, tak je potřeba už tomu trochu porozumět, proč a jak to vlastně funguje. Tak, taková základní bezpečnost je skrytá Wi-Fi. To znamená, že Wi-Fi síť neposílá své jméno, ale je to úplně na houby, protože to jméno neposílá, jakoby v rámci toho oznamuje ahoj, tady hotel Luna, ale ve chvíli, kdy se klient chce připojit, tak samozřejmě klient říká ahoj, já se chci připojit k hotelu Luna. Takže kdokoliv to stejně může přečíst, takže tohle nepomůže. A problém je s tím, že to ještě jakoby víc narušuje soukromí. To znamená, že kdokoliv, kdo se připojil k nějaký skrytý Wi-Fi, tak potom musí posílat to zařízení. Jak jsem mluvil o těch probe requestech, tak to se děje normálně, jsou takzvaný null proby. To znamená, že zařízení posílá signál ahoj, řekněte mi, jaký Wi-Fi sítě tady jsou, což je relativně v pohodě. V případě ale, že jste se připojili ke skryté síti, tak se nemůžete ptát, jaký sítě tady jsou. Ty se ptáte, ahoj, je tady Wi-Fi hotel Luna. To znamená, tohle to je taky něco jako identifikátor, kde jste se někde nacházeli. Takže tohle to moc nedoporučuji. Tak, další možnost je filtrování MAC adres. To zase není to pořád žádný šifrování, ale můžete zabránit klientům se připojit k vaší Wi-Fi na základě MAC adresy. Ale MAC adresy jsou veřejný a co se týká hackování, tak stačí spustit takhle jednoduchou aplikaci a obejdete to. První takový šifrování, co bylo, je web od roku 1997 a to je dokonale prolomený, protože jste schopni na základě jenom toho, že odchytit nějakou komunikaci, hacknout klíč a zvládnete to i bez klienta, prostě jenom tím, že vy bez toho, abyste se k té síti byli schopni porádně připojit, tak vygenerujete nějaký data a na základě těch to hacknete. Co se používá většinou je VPA a VPA2 pre-shared key. Jsou tam dvě verze. Používejte AES, ta předchozí funguje na RC4 a je hacknutá, nebo dá se docela dobře hacknout. Je tam sdílený klíč pro všechny klienty. A co je zajímavé, je to, že pokud nemáte klíč téhle Wi-Fi, tak nejste schopni předstírat, že je ta Wi-Fi. Je tam nějaký handshake a v rámci toho klient i Wi-Fi nebo access point musí prokázat, že znají ten klíč a to je jakoby určitý zabezpečení. A ve chvíli, kdy máte heslo k síti, tak jste schopni dešifrovat veškerou komunikaci. To znamená, pokud používáte víceméně jakoukoliv Wi-Fi, tak stejně, nebo veřejnou Wi-Fi, tak je dobrý používat nějakou VPNku. Tak. Co vzniklo je takzvaný VPS, protože zadávání hesla je moc náročný a tohle je Wi-Fi Protected Setup a je to o tom, že zmačnete tlačítko a nějak se magicky vaše zařízení připojí k Wi-Fi. Co je ale na pozadí, je ještě nějaký 8číslicový PIN, který když zadáte, tak jste schopni se k té Wi-Fi připojit. Je to 8 čísle, což znamená 100 milionů možností a kdybyste zkoušeli 10 pokusů za sekundu, tak vám to bude trvat v průměru 2 měsíce. Což je oprus. Naštěstí, jedna z těch čísel je check digit, takže se nepočítá, máte tam jenom 7 čísel, což je 10 milionů možností, takže to je za 6 dnů. Ale to je také ještě není problém. Problém je v tom, že můžete hádat první 4 číslice a poslední 3 číslice zvlášť, takže se dostanete na 11 tisíc možností a když typujete jednu možnost za 5 sekund, tak se v průměru za 8 hodin dostanete na to správné heslo a dostanete se do sítě. To je ale pořád moc dlouho, tak ještě se došlo k tomu, že jsou nějaký routery, neúplně zabezpečený, mají špatný generátor nějaké náhodnosti a jste schopný těch 11 000 možností hackovat ne online, ale offline. To znamená, že prostě stáhnete něco a testujete hash, jestli je to správný nebo ne a dostanete se zhruba na 10 sekund. Byl hack Crack, který sloužil k tomu, že jste byli schopni klientovi i access pointu vnutit váš vlastní šifrovací klíč a potom číst veškerou komunikaci, která tam jde a v nějakých možnostech bylo i možné modifikovat. Nicméně stačí patch buď na klientovi nebo na access pointu a potom se vás tohle netýká. Nedávno byla zranitelnost, že na hackování VPA2 bylo potřeba vždycky nějaký klient, abyste odposlechli komunikaci a připojení a nedávno se přišlo na to, že už to není potřeba. A
Jo, VPA2 Enterprise funguje jinak a když je to dobře nastavený, tak je to bezpečný. Dobře zabezpečený znamená, že tam musí být nějaký certifikáty a když tam nejsou, tak je to potenciálně velice riskantní. Tak, má být VPA3, která by měla řešit nějaký z těchto problémů, má mít, už začíná být první zařízení, má forward secrecy, což znamená, že i když někdo zachytí veškerou vaši komunikaci, tak není schopný nikdy dekodovat, protože nikde v té komunikaci není kód, není heslo, kterým, nebo šifrovací kód, kterým jste to kódovali. Umožní to šifrování na otevřených sítí a mělo by to řešit problém s tím, že vás někdo nemůže odpojovat nebo ovlivňovat komunikaci. Jo. Prosím? Jo. Něco jako Diffie-Hellman. Nejsem si přesně jistý, který je ten algoritmus, ale funguje to na tomhle principu. Tak a tady je graf, jak se zhruba vyvíjí používání zabezpečených sítí. Tady je vidět VPA2. To znamená, někde tady vzniklo a tady o 15 let později jsme na 50%. Takže VPA3 si myslím, že taky za 10-15 let bychom se mohli dostat na to, že to bude použitelný. Shrnutí. Wi-Fi nejsou úplně bezpečný a to je všechno. Jestli ještě máme čas na otázky, tak...